A chceme vlastně v tom důchodu se trošku nezůstat doma, sedět na židlích, ale trošku se pohybovat, trošku přijet do společnosti, protože jakmile se zavřete doma, tak už to není ono. A jelikož jsme většinou všechny z jedné vesnice a naše vesnice je opravdu akční, takže jsme tento spolek vytvořili, podpořili nás i z obce, starosta náš, zakoupili nám ozvučovací zařízení a jezdíme již na hodně akcí, letos jsme jich pořádali už 14 a ještě do konce roku máme asi 6 vystoupení před sebou. Takže děláme to pro radost svoji i si. I dám. Samozřejmě radost máme. No, já tady mluvím do mikrofonu, já mám za play, ale my vám moc krát děkujeme, že jste byli a vy ještě přijdete. Ještě vystoupíme 3krát, každý v jiným obraze. Takže ještě se můžeme těšit na 3 obdobná vystoupení.